jsme vaším průvodcem na cestách. A pokud nás ještě neznáte, tak toto už jsme my dva. Tímto obytným autem jedeme a takto nejlépe stojíme. A tady to už jsme v autě, ještě vám zamáváme a už jedeme. A toto je schéma naší trasy, na kterou se vydáváme. Tentokrát naším cílem je oblíbená destinace Chorvatsko. Ukážeme vám novou cestu přes Bosnu a Hercegovinu, koridorem 5C. Tak pozorně sledujte, toto je Chorvatsko. Toto je druhý díl, který vám podrobněji ukážeme kemping Nevio na polostrově Pedešac, který se umístil v hodnocení do 25 nejlepších kempů Chorvatsku. Ale nespěchejme, jeli jsme akorát na polostrov Pedešac a do oblasti, která je jedna z nejkrásnějších tohoto polostrova. A co dál ještě v tomto díle můžete vidět? Ochutnáme a nakoupíme víno ve vinařství Madiraza a prohlédneme si kempík, včetně zábavy a služby, co nabízí. Ale teď už projedeme soutěskou a otevře se nám krajina, která mě vždycky na srdci dojme. A tady dole, pod silnicí u moře, najdete neskutečně krásné pláže, kde můžete být úplně sami. Ale když v roce 2015 celá tato oblast byla v plamenech a všude byl jenom popel, nevěřil jsem, že se po pár letech to tady zase zazelená. Borovice už tady asi velky neuvidím, ale i toto je krásné. Ale teď už jsme byli do oblasti, kde je jedno z nejkvalitnějších červených vín v Chorvatsku. A pokud byste chtěli vidět, odkud pochází jedno vůbec z nejlepších vín v Chorvatsku, tak musíte projet tunelem Dingač. Pak teprve spatříte, v jakých podmínkách roste odrůda plavac mali, zvaná Dingač. A tak tady zastavíme a jdeme takovýto vínko ochutnat. Navštívíme rodinné vinařství, které má otevřeno od 1. dubna do 1. listopadu. Tak toto je vinárna na Potomě, vinařství Madiraza. A jdeme tam ochutnat nějaký vínko. Tak u tohoto stolku nám paní připravila ochutnávku jejich nejlepších červených vín. A tady u toho druhého stolku jsme již ochutnali bílé a rosé víno. Vinařství je držiteli mnoha medailí v Chorvatsku. Kempů v této lokalitě je hodně, ale kemp Nevio nám přirostl hodně k srdci. A pro ty, kteří sledují naše putování po Řecku v roce 2022, jim teď můžeme prozradit, že tady jsme strávili na podzim babí léto v Chorvatsku. 6 krásných dní a cesta z Černé hory právě směřovala sem. A tak se teď společně pojďme podívat, jak kemp Nevio vypadá. Tak tohle to už je večer. Večer v Nevio. Sedíme a popijeme vínko. A jinak takto koukáme na pláž. Ale to vám podrobněji ukážu až zítra. Budu se snažit vám je představit tak, abyste ty krásné zážitky, co jsme tady strávili my, vnímali s náma. Tak dobré ráno. Nevio. Jak to Čau. Vypadá? Čau. Spalo se nám krásně, ale bylo teplo. Bylo teplo, no to jo, to my taky musíme víc otevřít okna, pustíme asi ventilátor. Byli jsme takový, báli jsme se víc, no, protože včera v noc v Bosně bylo 11 stupňů přes den a v noci ani nevíme, jo, kam se to až dokleslo. Každopádně bylo chladnějc, no. A tady večer bylo asi 22. No, seděli jsme asi v 11 hodin a ještě tady bylo 23 stupňů, 22, 23 stupňů, no. Každopádně je to velká změna po včerejším dnu. A byla voda. Krásná. Jo. Celý břeh jsem prozkoumala až tam za té restauraci, až k těm záchodům. Jsi plavala tak daleko, jo? No, ale hele, najednou jsem vždycky zjistila, no, jak tě to nese, že stačím, tak jsem zase musela odpíchnout. Jsem plavala podle břehu, prozkoumávala. Tak pojďme si společně prohlédnout břeh a pláž kempinku Nevio. Všichni máme představu o dokonalém plážovém ráji. Křišťálově čistá voda, jemné vlny, krásná krajina. Pláž kempu Nevio má všechny tři tyto hodnoty. Jedná se o jednu z nejkrásnějších pláží poloostrova Pelješac. Další výhodou je, že se jedná o soukromou pláž kempu. Pláž je vybavena třemi sprchami a je zde i plážový bar. Tak pojďme se společně podívat na kemp z nadhledu. A ty části, které vám teď označuji, těm se postupně podrobněji vrátíme. Sanitárních bloků je celkem v kempu 4. My máme nejblíže blok číslo 2.
A jak už teď vidíte z nadhledu, tak celý areál kempu se nachází pod stromy, který zajišťují příjemný chlad a stín, ale přitom i z horních částí partií kempu nebrání výhledu. A stupňovité terasy v kempu vám zajišťují na spodních parcelách dostatečné soukromí. A terasy vám dále dávají pocit malého kempu. Vůbec nevnímáte tu plochu kempu. A teď si pojďme podrobněji ukázat naše parcely B15, B16. Ale ještě než se budeme podrobněji věnovat aktuálním parcelám, ukážu vám parcelu, kde jsme strávili podzim roku 2022. Tato cesta, na které stojím, je jediný příjezd těmto spodním parcelám. A hned tady na kraji, to už je naše parcela, B16. A toto je pohled z druhého patra terasy, abyste měli představu, jak vysoko je další terasa. Tak miláčku, jaký je Nevio? Krásný Nevio. No, co moře. Tak a se díváme dolů. A tento živý plot nám zajišťuje dostatečné soukromí směrem pohledu od pláže. Krása, co? Tak se podívejte, jak vypadají parcely od pláže. A tady už přicházím k plážovému baru. Je příjemný si takto na pláži dát pivko a vínko a koukat přímo do moře. A pokud byste si tady chtěli dát něco k jídlu, tak tady dělají superovou pizzu. Jinak na jídlo je lepší zajít do horní restaurace v kempu. Ale tam vás také určitě vezmeme. V tomto plážovém baru je každé pondělí v sezóně živá hudba. My jsme ji teď v těchto termínech nezažili. Ale když jsme tady byli poprvé v roce 2021 v červenci, tak ano. Pustíme vám z této doby malou ukázku, abyste si to mohli vychutnat s námi. Krásný zážitek během teplé noci přímo u moře. A teď tedy pojďme na jídlo v kempu, do restaurace. Nejprve vám ukážeme, v jaké výšce se restaurace nachází. V této části dokonce není ani jiná žádná další terasa pod námi, jen ta spodní. Tak se podívejte, jaký výhled z této restaurace je. A představte si, sedíte večer, koukáte do dály a vane příjemný vánek a k tomu vynikající gastronomický zážitek. Není to ideální? A do 8 večer je otevřen i tento bazén. My jej dole vůbec nevyužili, ale tady parcely nad ním určitě ano. Budete se divit, ale u spousta stolů byla večer všude rezervace. Ale teď se už pojďme posadit a dát si večeři. Všechny pokrmy se tady připravují na ohni. Kuchyň je otevřená do restaurace. Náš oblíbený pokrm. Gabča, pryskavicu a já lidně na žáru. Co myslíte, je to drahý? Ještě vám chceme ukázat vybavenost kempu, sanitární zařízení. Abyste měli představu, co můžete mít k dispozici za 21 euro. A sanitární blok číslo 2 je jeden z nejmenších a asi jeden z nejstarších. Celou noc se tady svítí a hraje hudba. A toto je umývárná nádobí. Pračky, myčky, sušičky. Jak na sušení prádla, tak na sušení nádobí.
ještě pro karavanisty ukážeme, co nabízí kemp jako servis pro karavany. Toto není chemický záchod, ale dezinfekce a čištění toaletní kazety. Pořádně zatlač. Co? Pořádně, no. Konce, no. Dobrý. No. OK. No. Je to úplně jednoduchý. Jenom otevřete, zasunete kazetu a zmáčknete start. Tato služba navíc je zdarma. Další zajímavostí je přípojné zařízení přímo na parcele. Je zde možné se napojit přímo na odpadní špinavou vodu, natočit si pitnou vodu, zároveň připojení elektriky. A ještě vám ukážeme, pokud máte člun, kam se můžete z kempinku vydat. Přímo z kempinku koukáte na ostrůvek Vela Stupa. Na tomto ostrůvku se nachází bar pro lodě. Vloni na podzim, kdy jsme tady trávili babí léto v Chorvatsku, tak nás jedni Češi vzali na prohlídku takovým tím nafukovacím gumovým člunem a objeli jsme všechny tyto ostrůvky. Zrovna bylo 3.10. a bar se uklízel a zavíral na zimu. Vela Stupa je neobydlený chorvatský ostrov z Jaderského moře. Patří na ostrovy Korčula v kanálu Pelješac a nachází se asi 1,2 km od Orebiče. Od roku 2018 je na ostrově taverna a umělecký klub. Ještě jsme rodiče naučili jedno naše pravidlo, že při každém ťuknutí skleničkou dáme v páru pusu. My toto děláme automaticky a vždy. A hrozně bych si přál a těšilo by mě na srdci, kdyby jim toto naše pravidlo vydrželo a dál zůstalo. A co uvidíte v další díle? Výlet lodí přímo z kempu na Korčulu. Porovnáme ceny potravin a navštívíme dvě vinařství. To je vše z tohoto dílu videa. A tím se s vámi loučíme. A tak nás sledujte a nezapomeňte odebírat. Jen tak nám pomáháte vytvářet nový videa. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte nám dát like a dejte si odebírat.